Vítám vás u dalšího pokračování ze hry Svine a naše operace Pouštní zajíc úspěšně pokračuje. Dneska se nám už snad konečně podaří tuhletu pátou misi dokončit. No, uvidíme, ale snad jo, to jsem si určitě jistý už teďka. I kdyby tohleto video mělo být trošku delší, tak až k tady té poslední vlajce a k těmhle třem ropným věžím se musíme za každou cenu dostat. Takže pojďme na to. Minule jsme naše jednotky už docela doplnili, i palivo jsme doplnili, ale pozor, zásoby paliva se tenčí, přestože už je to dokonce druhá nádrž, kterou máme, protože jednu už jsme vypoužívali, tak přesto tahle ta už nám taky dochází, takže to je docela špatný. Tak, minule jsme tady dostali ještě dělostřelectvo a jejich velitele na poslední chvíli. Teďka si nejsem jistý, jestli tady náhodou ještě nejsou nějaký miny. No doufám, že ne, protože nerad bych velitele poslal na miny. On má jenom 70 HPček, protože ještě nemá žádnou úroveň získanou, takže těch HPček prostě je málo. A pár min by ho klidně mohlo zničit, to by bylo špatný. Teď se teda pojďme podívat k tomuhle mostu z druhé strany. Vlastně jde máme raketomet, ne tady, takže i ten posuneme dopředu. Máme tu ještě pokladačku, to zůstane vzadu, i když, no, možná ji radši pošleme za náma, protože tady potom mezi těma kopcema, hlavně tady u té cesty, by se nám to mohlo hodit. Já jsem na to trošku koukal, než jsem začal natáčet, koukal jsem na to, jak ta mapa tady vypadá. No a zdá se, že tady vlastně jsou takové cesty, které se nedají pořádně nijak obejít. Že když bychom nějaký takovéhle cesty podminovali, mohlo by to být úspěšný. Jsem zvědav, jestli u toho mostu teda něco bude, ale ne, kam ten náš lehký tank jede. Tak, velitele si sem taky pošleme. Další artinář a průzkumník. A jdou za náma. Jdou si přímo na naše artinky. Tak, pojďte. My jsme připravení. Tady teda u toho mostu nikdo. Nikdo! Ten most byl z druhé strany tak silně chráněný a tady není nikdo. To je dost zvláštní. Vychází nám to tady? Výborně, raketomet to drčí. Lehký tanky přesuneme sem k téhle cestě, což je ta cesta, po které vlastně pak musíme jít dál. A průzkumníci se ještě budou podívat, jestli to tam není podminovaný. A je teda tady. No, munice je u konce už. Raketomet musí vydržet. Posledních 77 nábojů tady máme. To je dost málo. Dobrý. Máme další prasečí tank. Dostali jsme vlastně oba dva, průzkumník i lehký tank. Artinky teda musí trošku blíž, aby měli dostřel. Ideální by bylo tady na tom kopci, ale to bychom to museli celý obět. Teďka si nejsem úplně jistý, myslím, že funguje nějaká klávesová zkratka, kterou můžeme udělat to, že ty artiny pošleme třeba sem a pak automaticky pojedou dál a takhle jim vlastně vyznačit trasu. Výborně, takže takhle se artináři postupně dostanou až na to místo, kam mají jet. No a my můžeme zatím velitelem nahlídnout, jak to tady vypadá ještě. Víme, že tam je artinář, ale co tam je dál? Je tam ještě někdo? Je tam ještě raketomet, zakopaný tank, no, tady je to zase silně opevněný. A jak už známe z týhletý mise, tak vždycky ty ropné věže opevněný nejsou. Ale tyhle ty zásoby, kde tam jsou nějaký tyhle ty bedny, tak ty jsou vždycky extrémně opevněný. Teď by se nám skoro hodil zase nějaký bombarder, no škoda, že už nemáme peníze. Teď bych ho tam strašně rád poslal a zbombardoval ten raketomet, artinku a možná i trošku ten zakopaný tančík. Jedeme se teda až sem. Pokladač min pojede sem za náma, ale tady ho ještě nepoužijeme. Artináři se připraví k palbě a postraj jsou ten zakopaný tank, ten za náma ani nepojede, že jo? Takže by se vykopal a než se vykope, tak od nás dostane docela veliký poškození. Ale ten raketomet se naštval. Ten raketomet se hodně naštval, rychle. No tak průzkumníci, teď se o sebe nezasekávejte, teď je čas jít na ten raketomet, máte druhou úroveň. Prošli jste už bojem, víte, co máte dělat. Ale ne. Zničili jsme minu, na který stál. Dobře, hlavně teda jde na raketomet teďka. Dobrý. Toho máme. Takže teďka vlastně naše artiny se jenom postarají o všechno, co vidíme. Výborně. Samozřejmě z toho budou mít velkou radost. Tak, jak to vypadá dál? No, no těch cest přeci jenom je tady ještě docela dost, než se dostaneme sem. Tady si myslím, že už to pak nejde nějak obejít. Ne, tohle je kopec, na který se nedostaneme.
To teda vypadá jako dost dobrá strategická pozice, tam si myslím, že budou nějaký artináři. Tady pak už dole ty ropný věže, no. Cesta přes tyhle ty kopce ještě může být docela těžká. Dáme si tam větší rychlost, aby artináři to už rozstříjeli. O, bratře, ještě artinku. Musel si po sobě nechat takový svinčí. Náboje nám pomalu teda docházejí, ještě že tamhle je další krabice, doufám, že tam bude plno, aspoň těch 900 nábojů. Ale i to docela rychle zmizí, protože jakmile začneme používat lehký tanky nebo průzkumníky, tak ty vždycky mají málo munice. Dobrý, to bychom měli. Dáme si zase normální rychlost a pokračujeme dál. Jak to tu vypadá? Je tu ještě někdo? Já si myslím, že tu ještě někdo bude. No jasně. Ještě je tady lehký tank. Vylákáme ho na miny. Pojďme zase využít speciální taktiku, kterou jsme použili už jednou v téhle misi. Ten tank prostě nalákáme přímo na miny. Takže tady mu to podminujeme. Protože on bude muset jít tudy k těm artinkám. Samozřejmě, dal jsem tam zase druhou rychlost, abychom ty miny položili co nejrychleji. Přeci nechceme, aby tahle ta mise se protáhla ještě na další video, že jo? Už tak prostě tahle mise je strašně dlouhá. Mina položena, promiňte. Dobrý, už máme jenom teda tři miny. Takže teď tohle to stáhneme. Artinka ho vyprovokuje. Dáme si teda klasickou rychlost zase. Snad bude stačit takhle výbuch. Bude stačit. A teď pryč. Všichni se stáhněte. Dobrý, a už si jede pro ty miny. Naše past možná zase vyjde tak, jak by měla. Podívejte, už je skoro tam. To by mohlo stačit. A máme ho. Super. Naše past vyšla dokonale. Oblídneme, jestli tam je ještě někdo další. No, odpálili jsme si zbytek min, ale snad už je nebudeme potřebovat. Tak možná, že bychom je ještě potřebovali. Přisuneme artinky trošku blíž. To vypadá tady. Je problém, že jenom jeden náš tank má minohledačku, to je prostě strašně málo. Tady se posuneme taky dopředu. Jsem na cestě. Pokladač min už má 270 zkušeností z 375. Druhá úroveň se blíží. Dáme zase druhou rychlost teďka. No, jak to uděláme? Doplníme náboje, položíme miny a nalákáme ho na miny. Někdo jste mi teda psal do komentářů, že tahle ta králičí kampaň by měla mít snad asi 12 misí. Vy jste to už někdo dokonce dohrál, tak mi moc neprozrazujte. Já si tuhle tu hru totiž už celou nepamatuju, takže nevím, co nás všechno ještě čeká. Tohle bude stačit. Pokud na to vyjede, určitě to bude stačit. Pokud na to vyjede. Tahle artinka si myslím, že má velkou šanci ho tam nalákat. Tak jdeme na to. Pojď si pro miny. Už jede. Už si jede pro ty miny, ale tahle artinka by měla asi jet pryč, protože je moc blízko. Ano, pane, spěchám. Sledujte ten prasečí tank. Ten jde úplně přímo na ty miny. Tak ten je vyřízený. Jasně. Super. No, pokladačka min se určitě vyplatila. Hlavně teda v té minulý misi, ale i tady. No i když v té minulý by se víc vyplatila, kdyby tam bylo víc času, že jo, na tu obranu toho města. Tak, je tu ještě někdo? Já si vážně myslím, že ty zásoby jsou vždycky hlídaný víc než ty ropné věže. Prostě takhle to je, nevím proč to tak je, ale je. Tak, je tu někdo okolo ještě, nebo to už je všechno tady? Asi to už bude všechno, už jenom ten jeden tank, který jsme tam teďka viděli. Toho se samozřejmě taky zbavíme. Tady můžeme vyjet na ten kopec, kde jsme dostali tu artinku. Určenému cíli. To je dobrý plán. Ale tady už nic není. Neměla tady u sebe třeba nějaký opravy nebo něco takového. Dobrý, ale aspoň víme, že tam nic není. Máme prozkoumaný terén a to je taky důležitý. Takže teďka artinky přejedou k munici, k opravám a pojďme se doplnit. No, musíme to tady trošku rozstřílet, to nám to tady překáží. Super, je v tom plno zásob.
už jsem skoro tam. Jedu. A pak je ten tank, ten je někde tady? Jasně, ten je tady. Tak a zatímco budeme doplňovat artinky, průzkumníka už máme, tak se postaráme o to, aby i tenhle prasečí tank skončil v pasti. Ano, poslouchej. Samozřejmě, tak to není dobrý, to vůbec není dobrý. Skončili jsme v pasti na minách my, protože minohledačku má jenom tenhle průzkumník a to není dobrý. Kolik je tady zase min? Ještě další tři miny. Už tu dlouho nebude. Tak ještě jsme teďka získali další opravy, ale v záloze máme ještě nějaký další, takže ono by to i tak asi šlo. Dobrý, tak artinka ještě tady se doplní. Paliva má dost, takže to ani nepotřebuje teďka. Dobře, jak to uděláme? Vlákáme ho do pasti. Ano tak. X-ko? Zásilka byla doručena. 5 min by mělo stačit na něj. No, dáme radši 6. Pro jistotu, kdyby náhodou nevěl na všechny, ale myslím si, že tak, jak jsme ty miny dali, tak on na všechny věde. Velitele teda musíme určitě vyléčit, protože najel si prostě na ty miny, to není dobrý. Ale budeme to tentokrát muset udělat trošku jinak, protože ty miny jsou docela blízko. Já jsem tam neměl místo, kam bych to položil. Takže ho jednou trefíme a hnedka začneme utíkat. A pryč. Jasný, už si jede pro ty miny, ale my musíme zmizet odsud. Jsem na cestě. Jeď, Artinko. Už tam jedu. Jdem. Podívejte, už si jede pro miny, už si jede pro svůj vlastní konec. On uviděl toho průzkumníka a na poslední chvíli zahnul, ale aspoň nějaký poškození jsme mu tím dali. Tak i tak se to asi vyplatilo. No. Nastavuj kurz v cíli. Už jsem skoro tam. Peláším. Saměchen. No a pojďme pokračovat teda dál. Pojďme útočit. Artinky se připravěj. Hlavně teda dávat si pozor na ty miny. V téhle tý misi je jich víc než dost. Doufám, že v dalších misích už tolik min nebude. Tak, co tu máme? Máme tady nějaký kopce, který můžeme využít pro naše artinky. Na tenhle kopec se dá taky dostat? Ale tady je moc stromů. Tam to nebude moc dobrý. Spíš tenhle druhý kopec obsadíme. Takže odsud bylo moc artinky krejt tu cestu a po cestě vyrazí naše tanky, ale podívejte, co tady mají. Zdá se, že prasata měli podobný nápad. Mají tady artinku a velitele. Ale o to se postaráme hodně rychle. A nahradíme to našema artinkama. Podívejte, velitel se ani nesnaží utíkat, protože ví, že tohle to je jeho konec. Dobrý, teďka už sem naše artinky můžou, pro jistotu ještě projedeme teda zbytek kopce, abychom měli jistotu, že už tu nikdo další není s náma. To by bylo nepříjemné, kdyby najednou v zádech se nám objevil nějaký prasečí tank. No a zaujmeme opravdu přesně tu pozici, co tam měli oni. Budou očekávat, že jim budou pomáhat jejich artinky, ale ve skutečnosti tam budou stát naše. Ale pozor na ten raketomet. Tak tohle je nepříjemný, to je hodně nepříjemný. Dobře, artinky, pojďte do nich a lehký tanky, útok. Otevřu na ně plechovku zadkokopu. Už jsem na cestě. Cíl byl na prochavu. Dobře, tak možná bude stačit, když je jenom takhle udržíme, aby byli vidět. Podívejte, raketomet nebude asi moc chytrý, jenom tam tak stojí a čeká, že zničíme. Tak dobře, tak počkáme. Jsem na cestě. Pojedu se podívat. Aha, ten průzkumník tu musí zůstat, tenhle ten. Dobrý, artinky se o to postarají, další dva průzkumníci prohlídnou oblast okolo. Tenhle kopec teda nemá smysl, tady se dá ale jet ještě zadem, někudy. To je potřeba taky prozkoumat. Zase nám jdou nejvíc po tom, co má tu minohledačku. Ale on taky musí být nejvíc vepředu, takže asi i kvůli tomu. Ujedu se podívat. Tak, jeden prasečí tank je vyřízený, ještě druhej. Podívejte se, co tady mají. Dvě prasečí dělostřelstva, vylepšený a vylepšený velitel. Tak a je to tady. Právě to začíná. Vylepšený prasečí tanky.
Úplně jsem zapomněl na to, že v této misi jsme je měli někde potkat, no. Tak je jasný, kde budou, že jo. Zvláštní je, že nejsou připravený k boji vůbec. To už by se dalo využít zase, když tam přitáhneme naše artinky. Ale tady to potřebujeme dostřílet už. To je zvláštní tohleto. Pojedeme se ještě podívat dál, jestli tu nejsou nějaký miny, nebo vůbec jestli tady ještě někdo není třeba. Takhle teda vypadají prasečí vylepšení tanky z první úrovní. No, začínám se trošku obávat. Tak výborně, tady to máme, lehký tanky vpřed. Ale nezapomeňme na to, že tady je ještě další cesta, která vede někam na kopec a... Ale ne, zase miny. Zase tam jsou miny. Tak, dáme si druhou rychlost kvůli průzkumu terénu. Tady už asi nic není, takže ještě to projedeme takhle. Artinky se začnou připravovat na cestu a vyrazej směrem sem. Mají tu další práci. Skoro si myslím, že bychom si mohli koupit další artinku. I když, tak dvě jsou docela dost. Doufám, že za tuhle tu misi dostaneme hodně peněz, zvlášť když ochráníme všechny ty ropné věže. Tak, naše artinky se o tohleto postarají. Zatímco průzkumník se postará o miny. Ten velitel někam zmizel. A ty artinky už utíkají taky. Tady můžou ujet pryč, no, tak to není dobrý. Někdy ty tanky vůbec neuhejbají před náma a někdy zase takhle hned utečou, velmi chytře. Opravdu všechny miny, co tu byly, tak na ty jsme už najeli. Už jsem na cestě. Tak, co se dá dělat, no. Jedeme dál. Rozhodně po týhle tý misi musíme na nějakého dalšího našeho průzkumníka nebo na nějaký další náš tank dokoupit minohledačku. Tohle to je hrozný, že vždycky čekáme na toho jednoho průzkumníka, který tu minohledačku má, až tam přijede. Tak, raketomet posuneme dopředu. Co se to děje? Velitel přijel až k nám. Jako kdyby se chtěl vzdát, ale má smůlu, protože zajet se neberem. Cíl byl naprogramovan do palubního počítače. Máme málo munice. Nebo bychom měli brát zajatce? Ne, tohodle určitě ne. Oni si čekám na úkol. Že jsou lepší než my. Ne, on prostě jel, aby ty artináři na nás viděli. Co se tady děje teďka? Můžete mi někdo říct, co se tu právě děje? To nic nebylo. Útočíme? Doufám, že to se nezaplatí za najeté kilometry. Rád měním pozice. Nevím, co se tady právě děje, ale zničili jsme dvě artinky, které tu byly. Tohle je první setkání s tankama, které jsou vylepšený a mají první úroveň. A to setkání je takovýhle zvláštní. Jak se to mohlo stát zrovna mě? Nevím, jestli se mám radovat z toho, že jsme je dostali, anebo se trošku obávat toho, co nás čeká. No ale ropný věže už jsou hodně blízko, pokračujme dál, jdeme si pro ně. Lehký tank je samozřejmě dopředu, artinky musíme vzít taky, protože nebudou mít dostřel odsud. Tak, krásně to proskoumáme. Tak a artinky už jedou taky. Další vylepšený tanky, ty už s náma ale i bojujou. Naštěstí jenom lehký tanky. Chtějí nám zničit toho průzkumníka s minohledačkou. Podívejte, další jejich průzkumníci z první úrovni přijíždějí. Oni stejně jedou za těma průzkumníkama? A jsme pryč. Nechce se mi. To bude vyřízeno. To není dobrý plán. To je zvláštní. Musíme pro opravy. No, stejně jsem tam měl cestu. A to říkají, že bojují. Pancíř je čarota. Ne! Tak to by nám už skoro zničili, oni nám ho takhle obklíčili a střelili na nás ze všech stran. Dobrý, ještě posledního.
Vidíte, že tyhle ty průzkumníci, který už mají první úroveň, tak jsou trošku nepříjemnější. A kdyby ty jejich arty neudělali takovou chybu, jako udělali, tak tohle mohlo skončit klidně osudným pro nějaký náš tank. Dobrý, ale naštěstí bychom tohle měli. Teď je ale potřeba vzít opravy a přivést je blíž. Tohle prostě musí být v každém díle. Nastavuj kurz určenému cíli. Už jsem na cestě. Tak výborně. Naše artinky zaujmou další pozici. Teď už teda budeme moct skoro střílet na tu vlajku a na ty ropné věže. Což je dobrý. Nemáme dost paliva. Ano? Už zase nám dochází palivo. Tahle ta mise je vyčerpávající. Už jsem na cestě. Budu klátit nohama. Dáme si druhou rychlost teďka, musíme doplňovat. Posledních 11 nábojů doplníme a opravíme průzkumníka. Munice je pryč, takže jedeme pro další krabici s municí. A teďka ještě teda opravíme, co se dá. Průzkumníci už mají 105 HPček s tou druhou úrovní, to je super. To mi opravdu líbí. Docela často na ty průzkumníky tak nějak spoléháme, se mi zdá. Tak, cesta je tady ještě docela složitá, vede různě přes ty kopce. Musíme to tak nějak prozkoumat. Tak uvidíme, co nás tady čeká ještě. Tenhle ten kopec, tady, tak to je místo pro artinky. Ty tam musí hned jít. Pojďte. Průzkumníci se teda podívají ještě dál, co tu je okolo a tady už asi nic. To dá se tady vůbec, ono se jim dá vjet tudy dozad? Pozor. Někdo tu je. Mám, že neviděli naše artináře. Vadí, artináři se připravěj. Lehký tanky radši taky. Průzkumníci to ještě prozkoumají teda tady nahoře. Kde byly ty jejich vylepšený tanky? Vylepšený raketomet! Hned takhle, když potkáme vylepšený tanky, tak je tu hnedka i raketomet vylepšený. Tak ten musí artináři rychle. Další na nás výjíždějí. No tak tady na nás připravili asi tu největší obranu, jakou vůbec mohli. Doufám, že to zvládneme. Průzkumníci tady nic nenašli, takže rychle zpátky. Budeme je asi potřebovat. Tohle není dobrý raketomet, ale ne, ten není ještě opravený. Do toho potřebujeme tu munici. Koho nebo co mám táhnout? Tak tohle není vůbec dobrý. Ty lehký tanky docela dostávají, no. Rychle tohle. Nevidím útočníka. Naléhavě žádáme o opravu. No já vím, že naše jednotky potřebují opravu, ale prostě musí vydržet ještě chvíli. Nepřátelský artiny ještě tam jsou vzadu, minimálně teda jedna. Opravíme raketomet rychle a lehký tanky musí zpátky. Dobrý, ještě teda dorazíme, aby nás neviděli, protože díky tomu nás střílí artinka. Artinky, vy zničte ten raketomet. Dobrý, mají ho. I když to netrefili úplně přesně. Tohle není dobrý. To vůbec není dobrý. Tyhle ty vylepšený tanky nám teda dělají dost velký problém. Další raketomet. Teď musí nastoupit náš raketomet a průzkumníci, rychle ale, jinak nám zničí artinku. Lehký tanky musí zpátky a jít se opravit. To vypadá takhle, tam ještě zakopaný tank u toho. Další průzkumník, kde se ty tanky berou? Kolik jich tam ještě může být? Dobrý, toho dostaneme docela lehce. Začneme opravovat munice, musí být pro raketomet, rychle, ten už je zase bez nábojů. Porozhlédnu se tam.
Tatraketomet raketomet na něj uvidí sám, protože průzkumníci museli jít po tom dělostřelstvu. To nám dělá dost velký problémy. Dobrý, uvidí aspoň na ten zakopaný tank. Čest raket, pěkně. Aktivuj dračí oheň, ano, rozstřílej ten tank, jak jenom můžeš. Je znát, že konec týhletý mise se blíží, ale o to silnější obrana tady je. Ty opravy nám už došly? To není dobrý, a snad už to zvládneme bez toho, abychom potřebovali ty další opravy, protože jinak se budeme muset vracet strašně daleko. Všechno moje munice. Pojď si pro ránu, ošáku. Průzkumník už tu na nás čeká. Kde se ty jejich tanky berou najednou? Kolik jich tady je? Jsem připraven. Nechme našeho míra tváře. Co? Ať uhovná tohle malou činu. Co? Počkat. Zastavíme na chvilku čas. Odtahovka byla někde pod útokem. Jo, to byla tahle. Tak to je dobrý. Můžeme zase rozhejbat čas. Ano, i tady můžeme úplně zastavit čas, když bychom chtěli třeba něco naplánovat, nějakou taktiku. No tak, ten raketomet nás vidí a my jeho ne? Tam jsou zase miny. Tady je ta Artina. Teď jsem přesně viděl, odkud vystřelila. Dostali mě! Dobrý, jdeme si pro ní. To jsem teda nečekal, že nás čeká ještě takováhle bitva. To je teda nevylepšená Artinka, no aspoň že tak. A už dostává i od našich Artin. Průzkumníci už jsou u ní. A to je její konec. Tak to má být. Už jedu. Výborně, takže teďka můžeme jet... Tudy? Se ano, asi tudy. Když se podíváme, co tu vlastně všechno je. Kde máme velitele? Ten je tady. Tak, pojede sem k nám. Ty tanky. Není dobrý. To je dobrý plán. Jsem zde. Tak, potřebujeme ještě palivo. Dojedeme si pro něj. To je poslední palivo, který tady je, nebo který jsme aspoň našli. Možná, že tady je někde ještě nějaký další, který jsme nenašli ani. Co to tady máme teda? Konečně jsme se sem dostali. Tam nemůžeme ani vyjet, ani s průzkumníkem, ale průzkumník může jezdit vodou. Dáme si druhou rychlost. Můžeme, dobrý, tak můžeme. Kdyby tu nic nebylo na takovýhle velký pláni. Voda pro nás není žádná překážka. Lodní šroub zatažen. Průzkumníci si užívají tu cestu tou vodou. Je úžasný tohleto. Jedu. Ne, asi tu nic není. Což je zvláštní, hodně zvláštní, ale vede odsud cesta přímo k těm věžím, takže bychom mohli zaútočit tady ze strany a třeba to nebudou čekat. Možná, že tady jsme měli útočit už ze začátku z téhle strany, bylo by to nejspíš lepší. Tak, všichni průzkumníci zase jdou. Velitelé. To jsou dva, kde máme třetího? Mosty? Nepotřebujeme žádné mosty! Kde jsem ztratil třetího průzkumníka? Možná jsem teď úplně slepý. Tady je! Já jsem mu zapomněl, že jsem ho sem poslal. Takže tenhle průzkumník je bez paliva kompletně. Má i málo nábojů. To je zrovna ten s tou minohledačkou! No tak. Teda. Celé město. No, stejně jsem tam měl cestu. Tohle je těžký. Ono je ještě jedno palivo tady, no tak... To jsme možná teďka trošku nedomysleli. To se stane. Tady někde byly miny. Dobrý, zkusíme ještě vedle. Zná, že máme všechny? Ne, ještě tam byla další. Tak, kde je teďka teda naše odtahovka s palivem? Už jede, super. Takže tu pošleme teďka sem. A sem. Rozhlédnu se tam. Teda takhle, spíš sem. Byl už u cíle. Protože je potřeba doplnit aspoň tomu průzkumníkovi, který má tu minohledačku. Bez něj tam přeci nemůžeme vlíst. Podívejte, jsme tak blízko a všechny věže žijou. Tohle už musí být konec týhletý extrémně zdlouhavý mise. Hello, volám Houston. Je někdo doma?
Herní čas 2 hodiny 26 minut. Nevěřím tomu, že ty další mise budou takhle dlouhý, protože pokud ano, tak tohle bude nová nejdelší série na tomhletom kanále. A předběhne dokonce i Hearts of Iron. Tak, palivo tam máme. To už musí stačit. Pojďme. Jdeme to dorazit. Konec týhletý mise je tady. Myslím si, že veškerá armáda, která to tady chránila, tak nás vlastně uvítala tady u vchodu. Tak jsem se trošku splet. Vylepšený těžký tank a ještě jeden velitel. A Artinka tam je vzadu. Pozor, ať nezničíme tu věž. Když tady jsou tři věže, takže... Ale stejně opatrně. Ne. Artinky, vystřelejte na toho průzkumníka. To je neškodný a raketomet taky. Lehký tanky, vím, že jsou poškozený, ale zkusej to taky tam vjet. Pojďme, to zvládnem. Možná ne. My už nemáme ani náboje. Ne, já už nemám kam utíct s tím průzkumníkem. To není dobrý vůbec. Lehký tanky už jsou tady, hurá. Naše armáda je úplně v troskách, už zase. Podívejte. My už nemáme munici, už to nestřílí. Martinky, rozbijte ten těžký tank. Prasečí těžký tank. Z první úrovní mám pocit, že je skoro nezničitelný takhle ze předu. Protože nechci poškodit ty věže nebo je zničit, tak tu není moc místa na manévrování. Artinka! Artinku, rychle zničte! Tenhle průzkumník máme na hledačku. Ten zase ten, po kterém šli jako úplně po tom prvním. Dobrý, Artinka je naše. Ještě velitel a je hotovo možná? Je to poslední nepřítel, který nám brání ve splnění téhle mise? To nic nebylo. Nebo ne? Jen když budu muset. Tak ještě ne? Dobrý, je tam naše vlajka. Gratuluji, mise byla úspěšná. Hurá! Konečně jsme splnili tuhle extrémně dlouhou misi. Operace Pouštní zajíc je u konce, zničené jednotky 353. Asi se počítají i miny, protože máme 31 ztracených jednotek, ale i tak, to je strašně moc. Mise byla úspěšně splněna, ropné věže jsou znovu naše. Pojďme si poslechnout instrukce k další misi, i když ten dnešní díl bude asi trošku delší. Takže pokračovat. Uprostřed suché pouště se nachází jediná oáza, pramen čerstvé vody. Známý jako poslední naděje. K oáze se blíží celý armádní sbor prasat, aby zde uhasil žízeň. Doraž tam před nimi a zabraň jejich postupu, dokud se nevzdají pro nedostatek vody. Úkolem je zaútočit na prasečí hlídky, které střeží pramen. Zlikviduje, nenech nepřítele přiblížit se k pramenu alespoň 30 minut. Další mise, kde budeme bránit, že opět využijeme pokladačku min. Ale co můžeme čekat, že proti nám nepřítel použije? Vylepšený tanky. Průzkumník vylepšený, lehký tank vylepšený, dělostřelectvo, těžký tank, raketomet. A dokonce i vylepšený nějaký tank, se kterým jsme se ještě ani nepotkali. Co je tohleto za tank? Flusbrok minomet. A rovnou z první úrovní. K tomu má ještě teda pokladače min. Zase tam bude stovky min rozházených všude okolo nás. Možná jste si ale všimli, že ty nepřátelské jednotky zase měly trošku jinou barvu, což bude něco znamenat určitě, a možná si k tomu i něco řekneme, protože se potom mrknu do české příručky, kterou tady k tomu mám. Ale my máme jeden nový tank. Co to je? Bivoj, zabiják tanků. Tak zabiják tanků budeme potřebovat. Dostali jsme za misi 1500 bodů, já jsem vám to říkal! Možná, že jsme dostali tu 500 navíc právě za to, že jsme zachránili všechny ropné věže. Tak to je super, tohle to je parádička. Za to můžeme něco nakoupit.
Tentokrát můžeme koupit všechny krabice, no ale hlavně tu máme úplně nový tank, podívejte se. Vozidlo používané pro boj s tanky, zabiják tanku. Vypadá to jako nějaký malý raketomet, šestikolovej, a vypadá hodně dobře. Můžeme na něj koupit teda hlavně pancíř, samoopravy a rychlejší střelbu. Taky tu máme naše tanky z druhou úrovní, který teda podívejte se, jak vypadají. Vypadají dokonale. Artináři. Raketomet. Ty už prostě prošli nějakým bojem a jsou připravený vyhrát i další bitvu. Akorát pokladačka Min má jenom první úroveň, ale něco mi říká, že po týhletý další misi už bude mít druhou úroveň. Tak nějak tuším. Každopádně tady už se blížíme na závěr dnešního videa a vy mi poraďte, co bych měl do příště koupit. Tenhle nový raketomet? A nebo rovnou dva tyhle ty nový raketomety. No a jaký koupíme krabice? Jestliže budeme bránit nějakou oázu, myslím si, že palivo nebudeme potřebovat. Ale když bychom koupili třeba dva raketomety, tyhle ty zabijáky tanků, tak to je za 1200 k tomu opravy a munice a už jsme na 1500. Vyšlo by to úplně přesně, ale už nám nezbyde na žádnej nálet s naším velitelským vozidlem. Takže dobře promyslete, co si na příští emisi koupíme, protože na tom i záleží, jestli uspějeme, a nebo nás prasata zlikvidujou. Já doufám, že se vám tohleto video ze hry Swine líbilo, ale hlavně, že jste se u něj bavili, protože pokud ano, tak ho rozhodně nezapomeňte ohodnotit palcem nahoru, neboli lajkem. Pokud byste chtěli podpořit a zároveň neprošvihnout žádný další video na tomhle kanále, tak dejte odběr, ale taky mě můžete podpořit tím, že tohleto video budete sdílet. Napište mi nějaký superový komentáře, hlavně teda, co bychom měli koupit, protože jako vždycky si všechny vaše komentáře pročtu a pokud máte nějaký dotazy, pokusím se vám na ně odpovědět. No ale hlavně se na vás budu těšit zase u dalšího videa, takže zatím čau.